Víte, když jsme odjížděli do Terezína, směli jsme si vzít sebou každý 50 kilo zavazadel. Ale měli jsme, každý z nás snad si do těch 50 kilo vtěsnali něco, co pro něho mělo nějakou zvláštní cenu. Někdo si tam dal knížku, hudebníci si třeba brali nějaký hudební nástroj, hudební materiál, noty. A já jsem si tam zabalila krabičku vodových barev, pár pastelek a trochu papíru. A to byl vlastně celý materiál, který mi vystačil, ta krabička těch pastelek a těch vodových barev byl jediný materiál a vystačilo mi to ty 3 roky. Mně bylo 12 let, byl prosinec, venku byl sníh a já jsem namalovala svoji první dětskou kresbu. Byly to 2 děti, jak stavějí sněhuláka. A tuhle kresbičku jsem poslala tatínkovi tajně, protože my jsme bydleli odděleně, muži v jiných kasárnách, ženy taky jinde. Tak jsem tatínkovi poslala tuhle kresbu, ty děti, jak stavějí sněhuláka. A tatínek mi na to odpověděl, maluj, co vidíš. Tatínek také napsal báseň, kterou věnoval vlastně Karlu Ledečovi. To byl hudebník, člen České filharmonie, který se také dostal do geta. Za všechny prosím, drahý příteli, musíš nám hrát, nás choré uzdravovat. Dožít se chvíle chcem, jen přijde-li a nechci nezhynout, jak stádo božích hovat.